Takže nazdar lidi, já jsem Martin, chcete a já vás dalšího. Dneska to bude, jako, já jsem Martínek, ale už mám nový kanál, takže, protože jsem si řekl, že mám, jako, jak, jako natáčím, tak mohu, jako, tak. Jo a dneska to je Twitch Tycoon. Jestli nevíte, to je Twitch, tak to je, jako řekneme, že je to nějaká aplikace, který tam si můžete stavit. Tady můžeme ještě. A je to fakt dobrá hra, dobrá aplikace, že tam můžete jako dávat a napsat jako chat, to jako můžete natáčet jako live streamy, takže, ale jsme tady sami. Čím můžete, že a Tycoon je, že koupíte si dopry a tady se vám objeví to. Pokud neznáte Roblox, tak je to v popisku videa. A jo, a dneska to natáčím na novém kanále, abyste věděli. Vidíte, vy musíte dát prachy a koupím si. Twitch! Omlouvám se, já nemůžu, protože nemám Robux. Takže tady musíte mačkat. Stavíme, řekneme, že stavíme svůj, vidíte, tady stream Roblox. Takže to skoupíme. Takže stream Roblox. Play Phantom Force. Jo, jestli nevíte, Phantom Force je střílečka. Já vám to nikdy natočím. Jo. Musíte ještě tady mačkat, jo. Ha, už máme 3000. Tak, koupíme si tohle. Here, chat, to je chat, nějaký chat. Kolik to stojí? OK, já to mám? Jo. Hezký. Takže máme všechno, koupili jsme si všechno, tak si musíme koupit tohle a na to máme 1 a 2. Takže, tak má ještě tak a teď, no tak si dáme červenou, to je moje nejoblíbenější barva a třeba světlou. Jo. Tak si jdeme koupit, jo, tam je wall, stěny. Stěny. Tady máme ještě nějaký lightning. Buy hacker. Jo, hacker. Jo, to je pro hacker, co nemá jako. A někde se koukneme si něco. OK, tak nikdo se nepřipojil. Hacker. Ale dobrý Tycoon. Koupíme si tohle. Na to nemáme. Tak. Vidíte tam to obrovský Twitch. Co to je to? Co to je? Nevím, ale koupíme si to. Víte, já jdu mačkat, aby jsem měl hodně peněz. Tak Master Girl. No protože mám vlastní motorku. Libový. Libová motorka. Boom. Koukejte. Twitch, vidíte tady napsáno Twitch. Mám vlastní motorku, její.
Wow, tak to je fakt dobrý, ne? Yes, do mě. Motorka, co lítá. A mám ještě ten meč. Jdem si to ještě koupit. 2krát dokonce. Řekneme, že to je nějaký to, nevím. Duha. To je nejlepší, koukneme se něco. A tohle je prej laser gun. Ano. Jdem se projet. Tak. To víme si tohle. No, protože to je stejný, ale nejsou to věci. Jsou to čepice. Protože tady head a taky head. Tak. Máme jednu. Oh yeah. Máme 2 brýle. Jdeme mačkat, protože my nechceme. OK. Nikdo ještě nepřipojil. A pokud se vám to líbí video, tak dejte aspoň like, že? Mega sluchátka, OMG. Hezký, čekejte, já to restartnu, abyste věděli, protože už jsme, cože? Jo, tady, jsme zase tady zpátky. Vem si, a vem tady ještě věci. Jo, a dneska to asi nedokončíme, protože, wow, protože to nebude za dlouho, protože Tycoon, nevíte, to dělá za dlouho a jdem se projet. Hezký. A tohle, wow, ale VIP. Ale někdo se tady asi připojil, ne? Ne. Připojil jsem tady někdo? Ne, nepřipojil. A můžete se připojit. Jo, a ještě se vám chtěl říct, pozvánka na Roblox. Bude to zítra. Ne, zítra to nebude. Jo, zítra to bude. Zítra jako zkusky. Bude to Tycoon a můžete se mi přidat. Můj nick se jmenuje Martínek.cz a 6 tam dáte. Koupíme si druhý patro a asi to skončíme, protože bude to na dlouho. Čili je to prej strom. Tak jdem mačkat. No, dává to hodně. Kolik to stojí? 4, ok. No. Čus, takže jedno. Kouzelný strom. Kouzelný strom. Twitchový strom. Twitchový strom. Lidi, to je Twitchový strom, ne? Tak, tady ještě Twitchový, to je ještě ty kouzelný stromy. Tak jdem si projet, aby jsme se nudili. Uej. To je fakt hezký, oni to udělali fakt hezký, ale koupili jsme si VIP. Můžete si koupit VIP, protože já jsem si koupil VIP jako server.
a místo toho jsem už... Jo! Zkusíme se dostat tamhle. Proč to nejde? Čekejte, jak to je. Čekejte, já se musím jako rychlovku. Motorka jezdí a my nejezdíme, ale my chodíme. Teď. Pum! Bec! To se nám to nepovedlo, no. Tak jdem domů a si to ukončíme. Jo! Jdem domů, jo! Tak koupíme si ještě jednu věc. Tak ne, no. Tak si koupíme už tohle. A pokud se vám tohle... Tak čekejte. Uj. Pokud se vám tohle video líbí, můj první video z martingames.cz, pokud se vám to líbí, dejte like, a pokud se vám líbí i tohle všechno, i ty sluchátka, taky dejte like, něco napište do komentáře, aby jsem si něco napsal, jo, a bude ještě pozvánka jako na show, budete ho mít v popisku videa. Tak ahoj, čekejte. Tak ahoj.